Dobrý večer, milí přátelé. Já vás vítám na dnešní představení a současně mezi nás vítám velvyslance České republiky v Kanadě, pana inženýra Stanislava Chvilka. A jeho choť, paní doktorku Vlastu Chvilkovou. Kterou jsem mimochodem zvonivě rozesmál, když při našem prvním setkání jsem ji tituloval paní velvyslankyně. Naše dnešní představení vás zavede na začátek našeho století do času, kdy Jára Zimmermann jako principál herecké společnosti Lipany putoval od štace ke štaci, aby venkovskému publiku přitažlivou divadelní formou poskytoval zábavu a pomoci. Kromě her vlastních nabízel také českou klasiku i světový repertoár. Pokusíme se na základě kusích svědectví pamětníků a obecných kronik vystupovat, čím byl Zimmermannův kočovní divadelní podnik zvláštní. Především to byl malý počet her, v době největšího zájmu publika měl 6 členů. Pokud Zimmermann uváděl hru vlastní, počítal s omezeností souboru již při psaní. Horší bylo, když chtěl uvést náročnější kus cizího pera. Jeho divadelní družina se stala pověstnou právě tím, jak důmyslně se dokázala s tímto úkolem vypořádat. Po prohraném sporu s Vladislavem Stroupežnickým, jehož Florianty se hrál ve 3 lidech, zvolal Zimmermann na odchody ze soudní síly. Naši Florianty můžou být ukradeni. A od té chvíle se zásadně věnoval autorům zahraničním nebo bezpečně mrtvým. Odvážně například snížil počet sester v Čechovově hře na 1. Alifabu a 40 loupežníků úspěšně uváděl pod názvem Samotář Alibaba. V době, kdy neměl žádného představitele dámských rolí, neváhal Zimmermann hrát slavné Ibsenovo drama pod názvem Nor. Ve složitějších případech musel sáhnout drsnějším textovým úpravám. Přímo husarským kouskem, o něm se divadelní kluzí dlouho mluvil, bylo jeho uvedení Shakespeareova Hamleta bez Hamleta. Abyste názorně viděli, jak si Zimmermann vtipně poradil, přečteme vám nejprve úryvek z originální verze překladu Milana Lukeše. Kolega Kohout podečí z Hamleta. Kolega Smolňa, královnu. A kolega Král přečte Krále. Co ty, Hamlete, synovče a synu? Cože tě pořád obestírá chmura? Naopak, vždyť jsem na výsluní přízně. Hamlete, odlož konečně tu černě a přátelsky hleď na dánského krále. Nepátrej po svém urozeném otci, je to tak běžné, živý musí zemřít. Je to tak běžné, paní. A když je, proč tobě se to zdá tak podivné? Ten inkoustový plášť, má milá matko, ani ta černí, co obvykle se nosí, úrodně rozhodněné oči, tvář příslušně sklíčená, žádná z těch forem projevů, druhů smutku, nemohou mě věrně vystihnout. Ten cit tě šlechtí, milý Hamlete, ale setrvávat v zavité lítosti je nemožné. Děkuji, pánové, to stačí. Díky
tomu, že se dochoval starý sešitový výtis hry s Cimrmanovými škaty a duplenky, můžeme vám teď přečíst stejnou pasáž slavného Hamleta bez Hamleta. Čili kolegu Kohouta už nebudeme potřebovat. Zlá novina, králi. Hamlet se nám zase schoval. Škoda. Chtěl jsem mu zrovna říct, co ty, Hamlete, synovče a synu, cože tě pořád obestírá chmura. Ale jako bych slyšel, co na to řekne. Naopak, vždyť jsem na výsluní přízně. Ano, to je celý on. A víš, co já bych mu na to řekla? Řekla bych, Hamlete, odlož konečně tu čern a přátelský hled na dánského krále. Nepátrej po svém urozeném otci, je to tak běžné, živý musí zemřít. Správně. A víš, co by ti na to řekl? Ne. Řekl by, je to tak běžné, paní. Ano, ano, takhle on se vykrucuje. Ale já bych se nedala, pěkně bych se ho zeptala, a když je, proč tobě se to zdá tak podivné? No, to bys tomu dala. To by byla voda na jeho mlýn. Víš, jak je už vaněnej? Až hrůza. Vím přesně, jak šroubovaně by na mou prostou otázku odpověděl. Onehdy jsme o něčem podobném mluvili. To bylo ještě v době, kdy se tolik neschovával. A víš, co mi řekl? Schválně jsem si to tady zapsala. Ten inkoustový plášť, má milá matko, ani ta černě, co obvykle se nosí, úrodně rozvodněné oči. To je sloh. My jsme ho neměli dávat studovat. Úrodně rozvodněné oči. Kdo to přeložil, prosím tě? Nějakej Lukeš. Poslouchej dál. Tvář příslušně sklíčená, žádná z těch forem, projevů, druhů smutku nemohou mě věrně vystihnout. Já nevím. Já ho snad půjdu najít a řeknu mu. Ten cit tě šlechtí, milý Hamlete, ale setrvávat v zaryté lítosti je nemožné. Zrovna tak nemožné, jako se pořád schovávat jako malej kluk. Děkuji vám, pánové. Možná vás bude zajímat, jak na Hamleta Cimrmanově úpravě reagovalo publikum. Pečlivě vedené kronice města Kopitono jsme našli vzpomínku na hostování jeho kočovné společnosti Lipany v sále místní radnice 16. října 1906. Když se v lékárně pana Hofmana objevila cedule, že herecký spolek u nás se hraje světoznámý anglický kus Hamlet, byl to veřejnosti příznivě vítáno. Lékárník Hofmann, který ho viděl loni na Národním divadle v Praze, osobně doporučoval všem zákazníkům návštěvu představení a vzdělanějším prozradil i chemické složení jedu, jež bude večer praven rysou ocidouka. Představení samo až do přestávky sledovalo s napětím, zase Hamlet, na kterého se všichni těšili, konečně objeví na jevišti. Jelikož se však i v druhé polovině kusu někde skrýval, letární Hofmann zorganizoval skupinu dobrovolníků, která se nabídla, že Hamleta najde. A jí Sodomka přivedl jeho lokálu svého psa, žádá jakoukoliv součást princova oděvu, aby křepala chytil stopu. Herci se však z nepochopitelných důvodů pátrání bránili, ačkoliv si sami publiku neustále stěžovali, že nemohou Hamleta najít. Po bezvýsledné výměně názoru mezi jevištěm a hledištěm zorganizoval lékárník Hofmann druhou skupinu, která se rozhodla vymáhat zpátky vstupné. Divadlo skončilo doslova fiaskem. Nakonec totiž nebyl k nalezení nejen Hamlet, ale nikdo z herecké trupy, která nakonec opustila město směrem k Týčínu. Zástup rozhořčených diváků, který se vyhnul ze sálu na náměstí, bude dlouho vzpomínat na slova, která poslala za prchajícími herci lékárník Hofmann. Ještě jednou mi sem páchněte a uvidíte, jaké vám dám kapky.
Děkuji za pozornost. A nyní prosím kolegu docenta Milana Ceháka, aby se ujal slova. V době Cimrmanova hereckého kočování byla většina hospodských sálů a sokolových již elektrifikována. Ale poměrně často se stávalo, že uprostřed představení došlo k přerušení dodávky proudu a celé divadlo se ponořilo do tmy. Zapalovat svíčky či petrolejové lampy bylo po požáru Národního divadla přísně zakázáno. Muselo se tedy čekat, až se závada odstraní. Pro tyto nepříjemné chvíle čekání napsal Cimrman vtipnou scénickou vložku, která se celá odehrávala pod tmě. Když jsme jim v pozůstalosti herce o Otypelka našli, uvědomili jsme si, že tu Jána Cimrman dávno před vynálezem rozhlasu položil základy k rozhlasové hře. Posuňte sami. Prosím, zhasněte světlo. Televážené publikum, zůstaňte na svých místech. V důsledku poruchy elektrického osvětlení sehrajeme vám veselý výstup Tma jako v pytli. Manželko, nevadí ti, že odcházím z domova a nechávám tě tu samotnou v našem bytě, který je zároveň krejčovskou dílnou? Nevadí. Vím, že jako krejčí musíš za svými zákazníky z domu, když nám tak často vypínají světlo a ty tu nevidíš na práci. Tak s Bohem, manželko. S Bohem, manželi. A nebouchej dveřmi, ať neprobudíš dědečka, který spí ve vedlejší místnosti. Je pryč. U srdce bála, že neodejde. Každou chvíli totiž přijde můj milenec František Křižík. Má továrnu na elektřinu a udělá poruku, kdykoliv chceme manžela vystrádit z toho. To jsi ty, miláčku, pojď dál, vzduch je čistý. Drá, konečně tě držím v náručí. Och, jaké máš pevné boky. Ale to je krejčovská pana. Promiň, a teď jsi to ty, nejsi pana? Ale Františku, už tě poznávám. Kdybys byla pana, měla bys tady odsud k podlaze dřevěnou štangli. Kde jsi, Františku? Tady, miláčku. Smím tě políbit? Políb mě, Františku. Mně připadá, že máš v puse fajfku. Dědo? Vy jste tady? Jo, hledám svíčku. Kdo to tu s tebou je, že mě pořád oblizuje? To je vinou, můj muž a tvůj syn. Běž spát, najdu svíčku sama. Tak já jdu. Dobrou noc. Konečně sami, drahá. Celý život bych ti chtěl takhle klečet u nohou. Kleč, Františku, kleč. Poslyš na to, vrátil jsem se. Nějak se mi nezdá ten hlas. Jsi to opravdu ty, Venouši? Kde jsi? Aha, tady. Cože jsi tak malej? Dědo, Venouš teď odešel. Tohle je sousedovic malý Mirek. Jeho mamince zase došel ocet. Čemu potřebujete tolik octa? Vždyť seš tu pro ní každej den. Kdo je? Dobrý večer, jsem sousedovic malý Mirek. Mamice zase došel ocet. To jsem blázen. Říkal jsi, že tady ten, co ho držím za vlasy, je sousedovic malý Mirek. Sousedí mají dva malé chlapce. A oba jsou Mirkové? Ano. Mají dva malé Mirky. Vy už taky nic neudržíte, dědo. Jednoho Mirka jsem udržel. Kdo je? Dobrý večer, jsem vaše sousedka.
Je tu náš malý Mirek? Jsou tu oba vaši Mirkové. Oba? Vždyť já mám jenom jednoho Mirka. Vidíš, snacho, sousedka je mladší a taky udrží jen jednoho Mirka. To jsem rád, že jsem neošel za svými zákazníky a svůj odchod jsem jim předstíral. Probůh, manželi, ty jsi byl celou dobu zde? Ano, konečně jsem se dozvěděl, proč nám tak často vypínají proud. Pojď sem, Křižíku, kde jsi? Tady klečíš. Já jsem Mirek. Promiň, Mirku. Tak tohle je Křižík. Já jsem taky Mirek. Nekecej, je jenom jeden Mirek. Druhý je tu na oce. Křižíku, pamatuj si, ještě jednou vypneš elektriku. Slibuju, že nevypnu, pane mistře. Se závety jsem dneškem skoncoval. Chci se zase věnovat svým vynálezům. Musím si zkrátka vybrat. Buď moje nová oblouková lampa, nebo vaše stará. A teď mě omluvte, půjdu nahodit generátor. Viděli jste, přátelé, respektive slyšeli, jak Cimrman využil výpadku proudu, který divadelní představení zpravidla ochromí k pobavení publika. Scénku Tma jako v pytli hrála jeho společnost několik let se stejně bouřlivým ohlasem, jakého jste byli svědky dnes, a to až do roku 1913, kdy navštívil divadelní představení František Křižík. Schotí. Sám Křižík by byl přešel celou záležitost s humorem, ale jeho paní trvala na tom, že scénka musí být stažena z repertoáru a výpadky proudu musí přestat. Cimrman dramatik nosil na ně své neklidné duše jeden velký sen. Dočkat se uvedení vlastní hry na prknech Národního divadla. O žíravosti této mnohaleté touhy svědčí jeho korespondence s prvním dramaturgem naší první scény, Ladislavem Stroupežnickým. Stroupežnický, chová umíněná a argumentum protivníka naprosto nepřístupná, během svého desetiletého působení ve Zlaté kaplice schodil nemilosrdně se stolu přes 500 divadelních her. Značnou část té hromady odmítnutých rukopisů tvořila díla Jány Cimrmana, Adalberta Kolínského a Elišky Kutnohorské, což byly Cimrmanovy pseudonymy. Laskavostí divadelního oddělení Národního muzea můžeme dnes nahlédnout do vášnivých dopisů, které si do velcí duchové českého divadla vyměnili v roce 1890. Tato korespondence je pro nás cená i proto, že podává svědectví o Cimrmanově ztracené pájeslovné hře Čechové na Římu. Já budu číst dopisy Jary Cimrmana, kolega Crhák, listy Ladislava Stroupežnického. Čáslavy, 12.1.1890. Slovutný pane, píši vám z města, kde byl pochován Jan Žižka a kde moje divadelní společnost dávala včera před vyprodaným hledištěm můj historický kus Čechové na Rýku. Rukopis této své hry sespěly jsem vám před rokem nabídl a zdá se mi, že je u vás pochován podobně jako Žižka zde. Byl bych vám vděčen za zprávy o tom, zda jste mě doma četl a co o něm soudíte. Praze, 6. února 1890. Vážený pane, váš dramatický pokus jsem bohužel četl, neboť mi to ukládá má služební povinnost. Nevím věru, co vám mám vytknout dřív. Zda chatrný děj, mátožnost postav, či veškeré prohřešky proti zákonům dramatu, které jste stihl učinit již během prvního jednání. A to nemluvím o tom,
co by řeklo publikum vaši svérázné představě o úsvitu naší národní historie. Tomu, jak na posvátnou horu přichází nejen praotec Čech, ale i praotec Žid a praotec Němec. Když se v závěru vaší hry Čechové dovědí, že od Roudnice míří k hoře také praotec Cikán, byl jsem konsternován. Uvědomujete si mimo jiné, že tenkrát ještě žádná Roudnice nebyla? Nevím, čím jste vyučen, či v jakém oboru vyškolen, ale s čistým svědomím vám mohu doporučit, abyste pokusy dramatických zanechal a věnoval se práci jakékoliv, ale jiné. Čimelicích, 10. března 1890. Vážený pane Stroupežnický, váš dopis 6. února mě utvrdil v tom, že ani vy, tak dobrý spisovatel, jste mou hru Čechově na Žíku nepochopil. My, kteří táhneme kávu trhu po venkově, vidíme asi život jinás než vy, co v Praze sedíte jako ve skleníku. Že jsem nechal přijít nahoru žít i praoce Němce, praoce Žida a blížit se i osmálého praoce Cikána v krytém voze plném pražných slepic, má svůj výchovný smysl. V české kotlině, jestli vám to neušlo, nežijeme jemní Čechové. Po spolitosti zde musí žít i potomci jiných praoců. Také oni jsou mém divadle vítáni a přál bych vám vidět, jak radostně můj výklad dějin přijímají. Jsem vám velice vděčen za postřeh po Roudnici. Ta tenkrát ještě nebyla a já uznávám, že to je kravina. V Praze 5. listopadu 1890. Vážený pane, po vaší návštěvě u mě v Praze, kdy se vám nemohl vrátit manuskript vaší hry Čechové na Žíku, z toho prostého důvodu, že hálka zamítnutých do rukopisů vám podobných autorů je obrovská a divadelní sluha, který by vám jej mohl vyhledat, měl pásový opak. Vracím vám tento poštou a zároveň vám sděluji, že na dobro ukončí naši korespondenci. Neberte to prosím osobně. Stejným způsobem ukončí dopisování například s panem Aldebertem Kolínským a paní Eliškou Kutnohorskou. Jedu tři, jak jsem spočítal, jste mě připravili o 560 pracovních hodin, to jest o plných 70 dnů života, čím jste předstihli pány Zejra i Vrchlického. S pozdravem nepište mi. A pokud možno nepište vůbec. Magistrát Stroupežnický. Milý Láďo, proč mi si dávno netykáme ty stará vojno? Dočetl jsem se v Lumíru, že schodil 2 roky na reálku v Písku. Já jsem tam chvíli taky studoval, jsme tedy spolužáci. Rád bych se ti něčím pochlubil. Hrajeme teď s mou společností na Poděbradsku. Byl zde velký nedostatek pracovních sil pro sklizeň cukrovky a pro celou řetnou kampaň. Na radu ředitele cukrovaru v Dimoporech, pana Hlušiny, jsem svou hru Čechové na Žíku mírně přepracoval. Na cedulích to teď píšeme s malým ř. Závěrečná píseň, ní se titul Čechové na Žíku, Čechové na Žíku, opakuje ve sboru, strojuje diváky tak mocně, že cukrovar jede naplno jako nikdy. A do práce se díky mému divadlu přihlásilo dokonce 5 Němců, 2 Židé a zkusno i 1 Cikán. Tvůj Jára Cimrman. Milí přátelé, seznámili jsme se tedy s několika zvláštnostmi Cimrmanovy kočící herecké společnosti. Osobitých rysů bylo ale víc.
Ansambl například proslul nezvykle rychlými přesuny. V době, kdy bylo jízdní kolo v západní Evropě přepichem hojných 10 000, u nás aparátem podivínů a v carském Rusku pouze předmětem vášnivých debat v anarchistických kroužcích, používal Cimrmanův umělecký soubor bicyklu zcela běžně. V rychlosti, s jakou herci opouštěli jednotlivé štace, byl tento kolektiv nedostižný. Pozorovným fenoménem souboru byl jeho protagonista, všestranný otapl. Ten patřil k tomu typu herců, který se říká, že své role příliš silně prožívají. Zatímco ostatní herci vystoupili z úlohy prostě tím, že se po představení odlíčili, otapl zůstával ve svých rolích ještě dlouho po spadnutí opony. Pamětníci říkají, že on jakoby vůbec nežil svůj život. Doslova byl bydlel v tom charakteru, který zrovna na jevišti představoval, než mu nová úloha dovolila přestěhovat se do postavy jiné. No, diváci tomuto absolutnímu herectví aplaudovali, ale provoz divadla tím často trpěl. Například v Chocni se po představení Gogolova revizora plk na několik dní ztratil. A překvapení kolegové se s ním setkali až ve vlaku, když jim cestou do České Třebové kontroloval jízdy. Otapl byl s úspěchem obsazován i do dámských rolí. Například jeho výkon v Mariše byl prý tak strhující, že plakalo nejen obecenstvo, ale i herci. Představení se jednou dokonce přerušilo, protože plakal i otrvý nápověr a standa křeček. Ovšem, opravdovost, s jakou plk nešťastnou Marišu podal, měla za následek, že s ním po představení nikdo nikdy nechtěl jít na kávu. Všichni si odechli, když Mariša konečně zmizela z repertoáru. Otapluk se přestěhoval do Švandy Dudáka a tím přestal být svému okolí nebezpečný. Kromě toho skončily i jeho periodicky se opakující měsíční dny nervozity a neobvyklým způsobem pracoval také Cimrman se scénickou hudbou. Jeho točící společnost neměla peníze, aby mohla platit hudebníky, a tak scénickou hudbu obstarávali samotní herci. Ono v podstatě o scénickou hudbu v pravém slova smyslu nešlo. Dopadlo to obvykle tak, že herci se jenom postavili před představením za oponu a většinou na melodii Čechy krásné, Čechy mé, zaspívali různé důležité informace. Tak od koho je ta hra, jak to dopadne, kde a kdy se příště hraje a tak dále. Dalším charakteristickým znakem Cimrmanovy herecké družiny byl značný počet netalentovaných herců. Této tradici zůstáváme věrně i my. Zkušení herci, kterou společnost Lipany také často opouštěli, a bylo proto nutno hledat rychlou náhradu. A právě pro tyto většinou neškolené začátečníky Cimrman sestavil jakési základní herecké desatero. To se zachovalo, takže myslím, že bude docela zajímavé se s tím seznámit. Tak první Cimrmanova herecká zásada. Nepij na kuráž, i obilce zahraje lépe střízlivý. Druhá zásada. Pamatuj, že se na jevišti jmenuješ většinou jinak než v životě. Je dobré znát jména ostatních figur. Třetí zásada. Citová hnutí vyjadří raději zády k publiku. Jak smích, tak pláč uděláš nejlépe škubáním ramen. Čtvrtá zásada. Za předměty házené na jeviště neděkuj. Pátá zásada. Po nápovědě neopakuj všechno. Některé věty patří kolegům. Šestá zásada. Na záchod jdi před představením, ať potom při hře necouráš. Sedmá zásada. Hraješ-li čerta, uvědom si před usednutím, že máš ocas. Osmá. Při potlesku na otevřené scéně se neukláněj. Patří patrně někomu jinému.
Devátá, pamatuj, že některé dveře jsou jen namalované. A poslední, desátá, při hostině na jevišti nejez, vše je gumové. Tak to byly Cimrmanovy herecké zásady a my se teď na příběh Cimrmanova textu přeneseme v místě i v čase. Totiž na prkna kočující herecké společnosti, která někdy kolem roku 1910 hostuje v jednom nejmenovaném českém městě. Ať se vám Cimrmanova hra líbí. Děkuji. Přátelé, večer hrajeme. Představení je zachráněno. No sláva, díky bohu. A koho byste řekli, že se přehnal na ten zásluh? Na paní mámu nevím, ale na Vavrocha bych typoval Krámskýho z Příbramy. Veš, Macháčka od Sedláčkovej. Veš, mnohem. Na takovou glanc roli by si mohl troufnout. Ale stejně to neurde. Přijede sám Karel Infeld. Ne, to není možný, vážně. Dneska vlakem ve dvě z Plzni. Tak já si zahraju se samotným Prácheckým. No a kolik za to chce? No to víte, zadarmo to nebude. Dáme mu každý polovičku svého podílu. To by mu mělo stačit. Takže dneska hrajeme za polovic? Za polovic. Ale když si uvědomíte, že to představení je vyprodaný, tak ona ta polovička je docela slušný peníze. To je pravda. A potom, když si zahrajeme se samotným Prácheckým, s tím by člověk rád hrál i zadarmo. A jistě. A taky ta dálka, že jo, hrcuje se sem z Plzně a zase zpátky, to taky něco stojí. No to je pravda. No na to právě praskne ta druhá půlka našich hodnotů. To znamená, že... A to znamená, Karliku, že se ti splní tvůj sen hrát s Prácheckým zadarmo. A pokud se týče mě, já bych si radši zahrál s někým jiným. Za peníze. Přátelé, uvědomujete si, jak je pro nás to představení existenčně důležitý? Co pak já můžu přijít za starostou a říct mu, ta premiéra k vašim narozeninám se ruší, protože mě utekli dva herci, Bittner a Bittnerová? Ale to je zrada. To je nůž dozad, to jim nezapomenu. V tom má prsty hlavně Bittnerka. Bittner sám by neodešel. A máme někoho za Bittnerovou? Nemáme, ale to nevadí. Budete dělat jako, že tam je, i když tam nebude. Moment, Jeníku. Teď paní máma přece mluví. Píše závěť. Co bude, mluvit nebude. No chce vidět, ale. No ale Prácheckým na to má jenom pár hodin. Naučí se to. Prácheckým? Viděl jsi ho někdy hrát? Ne. Přátelé, to je mach. To je snad největší. Jenom vejde na jeviště a potlesk. Ani nemusí nic říkat. Tudy, mistře, hračte dál. Tak tady už se myslím hrál. Kolik je tu míst? 250. A bude to večer prodaný? Našla páno mistře. Ale té lípy se nevzdá. Je našeho rodu od nepaměti, mini. No to v prázdném sále zdrdutě, ale až přijdou lidi, ono se to zlepší.
Hejte, kolegáčkové, jestli pak jste si někdy všimli, jak si který lidi kam sedají, co? To ne. Ne? Ne. Tak tady v první řadě uprostřed místní honorace, to je jasný. Ale tady vlevo to vám je zajímavý. Tady si sedají vždycky blbci. No. Nevěříte? Počkejte večer, uvidíte, že vám nelžu. Já nevím, proč se stahujou zrovna do těhle míst. No, tak co pak to dáváme? Říkal mi tady kolegáček, že prej nějakou novotu, co? Je to moje vlastní hra, mistře. Ano, tak to je, myslím, velká, velká, velká chyba. Podívejte se, proč psát nový hry, když lidi chtějí starý a osvědčený? Co byste říkali, Mariše? Jed v kafi, to je drámo. Na Marišu nás málo. Nebo Lucerna, to se taky líbí. Ovšem, kněžna nesmí být těžká. Já jsem jednou přenášel přes močál Musilovou Weberovou. Znáte Musilovou Weberovou? Ne. Ne. Ona je jak dvě. Musilová Weberová. Teď s tím chodíte. Mistře, ale vy jste souhlasil, že zaskočíte v té naší novině. Jistě, jistě. Nebo my teď dáváme u Budila jednoho Ostrovského. To vám je taky zajímavá věc. Už jenom ty jména. Pankratěvna Praskovna. Nebo Lazar Jelizarič Podchaljuzin. No, to má jeden co dělat, aby si zapamatoval Jirov, jak se jmenuje, jo? Josifku, seznámil jsi tady mistra zhruba z děje? Ano. Nebo Sisoj Psojič Ryspoloženský pomlčka Potapy. Co? Tedy mistře, abyste se seznámil s figurama. Sisoj Psojič. No. Žubu. Také předně Bavroch. Ano, Bavrocha dělá kdo? Bavroch jste vy. Jo, Bavroch, jo. Je to, myslím, váš obor, ne? Ten charakter. A tohle je vaše dítě, ovšem nevlastní. Kdo napovídá? Napovídám já. Tohle je doktor Vybich, rodinný přítel, a tamhle to je Barta, podruh na vašem statku. On ten statek, který ještě není tak docela váš. Kde budete? Napovídám z této strany. A tohle je důstojník, který soupeří tady s Bartou o vlast. A uslyším vás. Zkuste mi něco hodit. Byl rád, mistře. Cože? V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. To jsem blázen. Zkuste to z druhé strany. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. Ano, ano, přesně tak, mistře. Co to je za blbost? Byl jste někdy v Budějově? To je jenom replika, mistře. Na mátkou jsem vybral. To já slyšel už, když jste byl tam. Ale nechtělo se mi věřit, že byste říkal takovej nesmysl. Panstvo, na Budějovici já mám ty nejhorší vzpomínky. Bude, doufám, potom večeře. Bude. Po představení mistře bude slavnostní večeře. Sám starosta města to pořádá. Tak mi připomeňte, abych vám vyprávěl o Budějovicích. Helejte se, já to slyším z obou stran prakticky stejně, čili házejte mi to odsud, jak jste byl prvé. A tohle tady, ústup kolego, ještě. Tak, tohle to, ano, to bude můj plac. Sem mi, prosím vás, nikdo neleste. Mimochodem, kdy přijdou dámy? Jaké dámy myslíte, mistře? No, myslím dámskou část ansámblu. Tak v té mé hře, mistře, jsou jenom dvě dámské role. Paní mámu bohužel nemáme, ale bez té se ta hra obejde. A jak už jsem říkal, tuhle čeně hraje vaši nevlastní dceru. A konec konců, proč ne? Když si oholí ten klín, proč ne? V žádném případě se neholím kvůli jedné pitomý roli. No ta benelku divadla končím. Vy končíte s divadlem, mladý muži? A proč? To je tak, mistře. Čeněk s námi hraje už pátým rokem. A celou tu dobu se divíme, proč on nemá na jevišti v žádné roli úspěch.
A teprve minulý týden jsme na to kápli. Čeněk nemá talent. Ale děte, to se mi nechce věřit. Trochu hereckého talentu má přece každý. Pojďte, chlapče, zkusíme něco. Talent já poznám po dvou, třech slovech. Řekněte třeba... Tak kam pak, Kuzmo Kuzmiči? Tak kam pak, Kuzmo Kuzmiči? Nemá talent. No Kuzma je támhle, ne? Dneska večer s náma ještě musí hrát? Bohužel. No, co se dá dělat. Ale poslyšte, ten konec, ten se vám povedl. Ten už znám z paměti. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro žije. Jsem rád, že se vám to finále líbí, mistře. Já mám rád verše. Ono je to většinou pitomost, ale jak se to dá do veršů, úplně jinak to na tom jevišti zní. Kdybyste dovolil, mistře, vzali bychom si tu zkouštičku od vašeho nástupu. Přátelé, výstup čtvrtý, Vavrok a Předešek. Kdo začíná? Vy, mistře. No, už teď momentálně jsem zapomněl. Jo, už to vím. Vidím předraty. Vidím předraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Krásně, mistře, krásně. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Kam se hrabe Bittner? To se nedá srovnat. Ne, prosím, to tam nepatří. To je, já jsem jaksi chvalil váš přednes. Tak, prosím vás, taková zásada. Neříkejte mi nic, co do té role nepatří. Já mám děsnýho pamatováka, já to pak z té hlavy nedostanu. Co je tam dál? Tak co, doktore, jak se daří nebožce? To je nějakej renunc, ne? Jak se daří nebožce? No jak by se jí mohlo dařit? Je tuhá, ne? Tím jsem jaksi chtěl vyjádřit, že si Vavrok přeje... Prosím vás, jaký Vavrok zase? Vy tam máte figur jak na vorloji. Vavroka hrajete vy, mistře. Jo, Vavrok! Vy jako Vavrok si přejete, aby paní máma už byla nebožka, tak jí říkáte nebožka a taky máte něco upito. Byl jste v hospodě s Helgou. Helgu hraje taky chlap? Ne, ta se tam vůbec nevyskytuje v té hře. Žádná Helga tam není. A s kým jsem teda v té hospodě? S Helgou! Slyšte, přátelé, známe přece společně celou řadu osvědčených kusů. Co kdybychom večer sehráli slepého mládence nebo Šumařovo dítě a bylo by po starostech, co říkáte? Mistře, slepého mládence nebo Šumařovo dítě bychom jistě zvládli, ale zdejšímu starostovi byla slíbena premiéra nové české hry, já jsem mu tu hru dedikoval, on si toho velice považuje. Dobře, co je tam dál? A co ty vůbec děláš, Bárto? Víš dobře, že nesnáším čelátku ve světnici. A zuj mi boty, když už jsi tady. Chcete zkusit to zouvádnice? Kolegové, víte, co bude asi úplně nejlepší? Když mi ukážete, kde bydli. Já si s tou roličkou zalezu do postele, párkrát si ji přelousknu a ono to půjde. Co říkáte? Dobře, tedy ani jako pohybově tyto aranžmá si neprojedeme? Aranžmá?
Jaký aranžma? Řekl jsem přece jasně, že budu stát tady. Když dělám takovou kládu ze Štégrajku, tak u mě nemůžete chtít nějaký riskantní tolky po jevišti. Jo, když jsem si jistý, já si vyšlápnu odsud třeba, že jo, až třeba, no tam ne, nejsem sebevrah, ale třeba až sem. Ale dneska s tím teda nepočítej. Dneska budu A pro vaše utrudnění, mistře, kdyby došlo k nejhoršímu, tak my praktikujeme takový osvědčený trik, roli zvědavého invalida. V případě, že by se nám ta hra, nedej bože, rozklížila, kdyby se nám to vykolejilo úplně, tak já sem vjedu a nasadím to zpátky na kole. Už je to jenom nejhorší případ. No dobře, dobře. Hlavně, aby večer seděli blbci jenom tady. Konečně. Vážený pane starosto, páni radní, velevážené publikum, naše divadelní společnost má tu čest hostovati ve vašem městě právě v den, kdy zde přítomný pan starosta slaví životní jubileum. Kus, který dnes uvidíte, nechť je kyticí podanou českými herci českému starostovi českého města. A v této kytici, uvité z prostého lučního kvítí českého, skví se dnes květ nejvzácnější. Jako host tohoto slavnostního večera vystoupí přední člen slavné divadelní společnosti Wendelína Budila z Plzně. Není to nikdo menší než sám Karel Infeld Práchenský. Pak se prádlo pěkně svítí, žehlení, žehlení. Dobré jitro, Hlasto. A dobré jitro, podru Bárto. Tak to má být. Písničkou vítáš nový den, jako pěnice. Ale dnes nespívám z radosti, podru Bárto. Zpívám, abych zahnala chmury. Já vím. Otčím Vavroch, viď? Zase se k tobě dobýval. Kdyby jen to. Cože? Ale nedbale jsem zastrčila závoru a o... Probůh, on tě... Ne, ubránila jsem se. Tomu nevěřím. Jak by se s takovému zuřivci mohla ubránit? Ale zvláštní věc, sápal se na mě jako bík. A když jsem se s poctivostí už loučila, tak najednou přesel do tíra, otočil se a byl ten tam. Asi se v něm hnulo svědomí. Bojím se, že to nebylo svědomí. Že to bylo něco jiného. Jak to myslíš? Ale nic, to mě tak něco napadlo. Vidíš, Vlasto, kdybychom byli svoji... A dal s koním? Dal. Nesměl by se tě ani dotknout. Dal s krála? Dal. Ale to jenom tím, že já jsem obyčejný podruh. A dal s prasatu. A ty dcera ze statku. A dal? Dal, všem jsem dal. Koním, slepicím, holubům, ale to ty dobře víš, to ty jen tak odvádíš řeč, kdyby však byl naživu tvůj otec. Ten by našemu svazku jistě nebránil. A dal s chryzantémy na jeho hrob? Dal. Mak měl zlaté srdce a měl mě rád. Ale Bárto, já tě mám taky ráda, ale jenom jako kamaráda. My se nikdy nemůžeme vzít. Paní mámo, přimluvte se za mě. Vy jste mi byla vždycky nakloněná. Co říkám? Chce napít. Ha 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 ha!
Švart. Posaď se, narazí mi tady. Chtěla bych se ti s něčím zvěřit. Dnes ráno přinesl očím kozí mléko mace, že prý ho sám nadojel. Něco mi říkalo, abych to mléko mace nedávala. Když odešel, dala jsem ho kočce. A co? Co Micka? No, zakopala jsem jí pod jabloní. Tak proto. Chtěl jsem jí taky dát a nebyla nikde k nalezení. Když jsem mace řekla... Volám na ní. Čí, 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 čí. Ale Micka nikde. A když jsem mace řekla... Říkám si, co to s tou kočkou dneska je, že nejde? Tak volám znova. Micko! Zase nic. Pes jo, ten tam byl hned, ale kočka nikde. Kde ta kočka může být, povídám si. A ona byla pod jabloní. Víš, Barto, prosím tě, nemůžu nikdy vzít, protože ty jsi tak hloupý. Ale to není ten hlavní důvod, teď prosím tě mlč a poslouchej. Když jsem vlastně řekla, jaké mléko jí to Vavrch donesl, tak se rozhodla, že změní svůj závěr. Tak ona už chuděra sepsala poslední vůli? Ano, donutili k tomu, musela mu odkázat všechno, statek, plnosti, rybník, les i cihelnu. I cihelnu. Cihelny je mi obzvlášť líto. Jaký pak cihly může pálit takový necita? Bože, Marto, ty jsi tak hloupej, až je mi tě někdy líto. Dávej pozor, poslala jsem pro doktora Vypicha, našeho dávného rodinného lékaře a přítele. Sepíšeme novou závěr a ty budeš svědek. Rozumíš? Rozumím. Tam je se jehu. Napřed jsem chtěl jet s Bajíčkou, ale pak jsem přepřáhl do sání. Mám nakropeno. Tak rychle. Papír, pero, ingoust. Ať jsme s tím hotovi, než se Vavroch vrátí. A jak pak se daří naší nemocné? No, puls nám od minula sakramensky ze slávo, ale pero ještě udržíme. Mám pravdu, paň mámo? Tady máte papír, vezměte si pero a pište. Šupito presto. Poslední vůle, dvojtečka. Odkazují veškerý... Ne. Ať je to úplně jasné. Neodkazují veškerý majetek svému druhému muži Vavrochovi, ale právě naopak. Odkazují obytná i hospodářská stavení, dobytek, polnosti, les, rybník a cihelnu své jediné dcery jménem Vlasta. Pane doktore, maminka něco chce. Cože? A jejímu otci? Ale paň mámo, teď už je dávno po smrti. Cože? Co to tam? Taky to tam dáme. A jejímu otci. Tuto závěr jsem napsala při plném vědomí, a ruší tím svou závěť předchozí. V Brtnici na svatého Martina roku páně 1876. Teď podpis. Anastázie Vavrochová, dříve Machová, rozená Radhouska. Tak teď se podepíšeme my, jako svědkové, na přední bábu. Václav Bárta, podou. A teď já, doktor Vypich, vlastní rukou. Pus, maminko, už ho nebudeš potřebovat. Tak, a je to. Vavroch bude koukat, až se to dozví. A
Ráno jsem ho viděl ve městě zase s tou jeho. Chudák, maminka. Měl by se stydět. Tady nebožka je ještě naživu. A on se chová, jako by byl vdovce. A přitom, nebej tady paní mámy, čím by byl? Jistě, byl by to do dneška prachobyčejný svradlavý podruh. Něco jako ty, Bárko. Dobrý den, jsem tady dobře na statku u Vavroku, dříve u Matu. Stefane. Jsem šikovatel Fogotant s posádkou v Českých Budějovicích. Barta, pracuji zde jako podruh. Šikovatel Fogotant s posádkou v Českých Budějovicích. Doktor Vypich. Těší mě. Šikovatel Fogotant s posádkou... No, je to možný? No to snad ani nemůže být pravda. Vy se znáte? Ale právě že ne. Ale tohle se mně ještě nestalo. A že jsem navštívil něco statků a chalup. Ale za celou dobu své služby jsem se s tím nesetkal. Četl jsem o tom, to ano. Ale abych to zažil na vlastní kůži, to ne. No to by mě ani ve snu. A co? Co se stalo? Láska na první pohled. Jakmile jsem ji uviděl, okamžitě jsem se zamiloval. Ale nemyslete si, že je to povrchní známost. To je na celý život. To je hluboký a trvalý vztah. Hoj, to mě to vzalo. Šikovatel Fogotant s posádkou v tom. No vidíte, vy jste mě tak zamotala hlavu, že ani nevím, kde jsem posádkou. V Českých Budějovicích jste říkal. Jo. Ale dovolte, pane šikovatele, abych vás upozornil, že vlastička a já se už máme dlouhá léta rádi. No vidíte, a teď do toho přijdu já a je konec. To máte jako blesk z čistého nebe. S tím se nedá nic dělat. Jestli tomu dobře rozumím, šikovateli, tak byste znal vlastičku z doslechu a teď jste ji prvně uviděl. Ale ne, vždyť já vůbec nevěděl, že tady nějaká žena je. Chodím po chalupách a hledám chlapy. Na volu. Armáda potřebuje zvýšit stavy. Je to ale situace, také vás to vlastičko tak vzalo. No já nevím, už tady chvíli předtím, než jste přišel, protože Barta mě žádal o ruku. Ale s Bartou si nelávejte hlavu, ten už je mimo hru. Jde na vojnu. Teď zrovna rukuje. Počkejte, rukuje, já přece nemůžu rukovat. Byl jsi na vojně? Nebyl. No tak vidíš, pomašíruješ. Herko, že ale budu mít hezkou ženu, co doktore? A na první pohled. Se vám bude líbit. Víte, vlastička do žádných Budějovic nemůže. Proboha, proč? Budějovice, takové hezké město. To vy často takhle spadete? Dva pivovary. To vy takhle často spadete. A chvíli předtím, než jste přišel a zamiloval se, tak tady nebožka, tedy ona pořád ještě trochu žije. Sepsala novou závěť. Vlastička je teď jedinou dědičkou celého statku a musí se o něj starat. Takže s těmi Budějovicemi neříkám svatební cesta, líbánky, prosím, ale nějaký trvalý pobyt, nechci vám o toho mluvit, to rozhodně nepřichází v úvahu. Mně zůstává rozum stát. Vlastičky se nikdo nezeptá, mě se nikdo nezeptá a už se tady plánuje nějaká svatební cesta. Tiše, neslyšel jste,
jako by tady někdo mluvil. Jak to někdo? To tady přeci Bárta vám říká. Bárta? Jo, vy myslíte toho podruha, co narukoval? Ale ten je přece na vojně. Ten už nemůže do ničeho mluvit. Pane doktore, neříkejte naplno tady přes vlastičkou, co mi je, ale vysvětlete tomu pánovi, že nejsem schopen vojenské služby. To je pravda. Bárta má vadu. Vadu? Jakou vadu? No, když on nechce, abych to tady před vlastičkou říkal. Ale mně žádná vada nevadí. Stejně si Bártu velemu. Bárto, jestli tě to zachrání před vojnou, tak ven s tím. Dobrá. Když ven s tím, tak ven s tím. Mám skleněný oko. Pěkná věcička. Takový kousek skla a člověka to zachrání před vojnou. Prosím, pane doktore, podívej. A já to oko znám. Dal jsem mu ho vybrousit v Jablonci. Na míru. Můžu se také mrknout. Hezké, takové upřímné. Maminko, podívejte, Bártovo oko. Líbí se. Vidím přes vraty doktorský sál. Vidím přes vraty doktorský sál a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Kam se hrabe Bittner, to se nedá srovnat. Tak co, doktore, jak se daří nebožce? Ty mi tu nechrchlej, Bárto. A co tu vůbec děláš? Víš dobře, že nesnáším čelátku ve světnici. A zuj mi boty, když už jsi tady. No, hospodáře, neodmlouvej podrůlína, otoč se a drž. Pomocné síly v zemědělství jsou den ode dne drzejší, pane doktore. On si říká, já pán, ty pán, ale kdo má peňauze, je ještě větší pán. Co ty na to, Marišo? Čím je, že jste zase pil, spletl jste si tady pana doktora Vypicha s obyčejným podruhem Bártou. Jo, tak vy jste doktor Vypich, ty jsi ten můj podruh. No. Pravda, popil jsem víno, ženy, zpěv, ať koluje nám v žilách polská krev. Dolej mi číši, bollo. Očíme, jestli vás zajímá, co tady dělá ten člověk v uniformě. To je pravda, co tady dělá ten člověk v uniformě. Jsem šikovatel Fogeltanz s posádkou v Českých Budějovicích. Osud si se mnou pěkně zahrál. Verbuju na vojnu, přijdu sem, hledám chlapa a najdu ženu. Teď se ale nemůžeme rozhodnout, kde budeme po svatbě žít. Co byste říkal tomu, kdybychom se s vlastičkou usadili v Českých Budějovicích? Poslyšte, pane šikovateli, ty Český Budějovice, to je v pořádku. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. No, kromě mě teda, no. Ale... A já nic neslyším. Ale prohlédl jste si naši noru dobře? Učíme. Učíme, já jsem přece Vlasta. Ne, prohlédl jste si naši Vlastu dobře? Ano. A nic vám na ní nevadí? Ne, láska na první pohled. Takové to pod nosem, co má. To vám taky nevadí? Ne, to se mi na ní právě nejvíc líbí. A jste si jistý, že ani pozdějc vám to nebude vadit? Naprosto. Myslím, že vám rozumím, šikovateli. Taková věc u ženy může být znakem jisté vášnivosti. Jenomže ono to nemusí končit pod nosem, víte?
ono to pak se stupuje třeba i níž. Rada, prsa, a kdo ví? Kdo ví, kde se to zastane? Ale já si pana šikovatele stejně nemůžu vzít, tak co? Správně to říká. Vlastička dobře ví, že ona a já... A dal z husa. Dál. Vždyť my na sebe myslíme už od dětství. Dál z kruta. Dál. No jo, šikovateli, vy už tady ruka v rukávě a ona vás vlasta nechce. Ale to jsou jenom takové holčičí řeči, nemůžu vzít, no. Nemůžu vzít. No prostě na první pohled. Jo, Volga! Volga, Volga, širá řeka, rovný kraj, drahý potapiči. 50 let se dívám na Volgu a můžu se vynadívat. Někdo řekne, eh, co, třeba kudryaš. Oči má, ale k přírodě je slepý. Za to Lomonosov, moudrý vědec, přírodu zkoumal, zápisky dělal a taky jeden z nás, holoubku, prostý člověk. Dobré odpoledne ve spolek. Jsem zvědavý invalida Jirka Karáse. Vítej, Karásku. Přátelé, kdo z vás neznáte Jirku Karáska, to je vám tak zvídavý člověk, všechno ho zajímá, viď, Jirko? Ano, poslouchal jsem pod oknem, co si tady povídáte. No to on dělá, poslouchá pod okny a když něčemu nerozumí, tak se zajede zeptat hovnou do chalupy. Tak co pak bys chtěl, Jirko, dneska vědět? Dneska by mě zajímalo, kdo přijde na statek, až vyprovodíte nebožku. A řekne mi to třeba tady Vavroch. Nemohl by někdo jiný? Až vyprovodíme nebožku, přijde sem, přijde sem Helga. A čili vám by se vlastně hodilo? Čili mně by se vlastně hodilo? Kdyby šla vlastička domů. Ano, kdyby šla vlastička z domu. No to jsem chtěl vědět. Ano. Děkuju. Víte, se vždycky zeptejte, Karásku. Říkal jsem vám, doktore, že mám Helgu? Neříkal, ale o druhých jsem leco slyšel. A sám jsem ji s vámi několikrát viděl. Tak vy jste ji viděl a co jí říkáte? Fešanda, co? Už se na ní těším. Ovšem, co si budeme namlouvat? Helga a Vlasta, to by nedělalo dobrotu. Ono stačí, že jsem otčím, ještě kdyby tady byla macecha. I když Helga by byla krásná macecha. Jedna z nejkrásnějších macech, co znám. Učíme, vám nevadí takhle mluvit před maminkou? Třeba ještě trochu slyší, co my víme? Ona, Helga, je taková, no, hezky se strojí, nechty si lakuje, i u nohou, a takový síťovaný punčochy, takhle. Semle, sem, nos. Jo, a kdybyste viděl, doktore, jak to umí s pánama. Ovšem, nevím, jestli bude do zemědělství. To jsem se jí zapomněl zeptat. Víte, jestli by jí bavily takové ty naše věci, jako třeba dojit, kydat. Ať to tedy víte, pan táto, marně jste míchal mamince do mléka jedu. Dost měl ještě síly, aby vaše plány překazila. Jedu, říkáš, do kávy. A mně se zdála jakási stuchlá. Proč seš na mě taková zlá, Marišo? Když jsem ti tak nakloněný. Tak jsem si sliboval, že až budeš mou ženou, všecko pro tebe udělám. A teď,
Podívej se na mě, podívej se na sebe, na hrumech líháme, na hrumech sáváme, musí to být, Marišo. Chyběl se nám tu kapče zvědavá. Víte, co by mě zajímalo, Vavrochu? Zajímalo by mě, co máte v kapse. No tak, ukažte mu, Vavrochu, co máte v kapse. No, učíme, Vavroch jste vy jak se napijete. To je hrozný. Ještě, že jste mi připomněl. Tady v kapse, přátelé, mám závěr. A ta jasně říká, že dědím vše. Závěr říkáte? No, to jste mě překvapil. Pane doktore, řekněte mu to. Věc se má tak, Vavrochu. Tady nebožka sepsala novou závěr. Cože? Žita už ani neudrží pero v ruce. Ta je jednou rukou v hrobě. To byste koukal, jak pevně ho držela. Poslouchejte. Neodkazuji veškerý majetek svému druhému muži Vavrochovi, ale odkazuji ho své jediné dceři, jménem Vlasta a jejímu otci. Ten už nežije, takže je to irrelevantní. Ježíš, to je výborný. Doktore, já dostal nápad. Až přivedu Helgu, byl byste ochoten, víte, tak jak jste to teď čet, tím vážným hlasem, to před ní přečíst. Protože na tom by se nejlíp poznalo, jestli mě má opravdu ráda. To já jsem teď vlastně úplný žebra, jestli jsem to dobře pochopil, co? Pochopil jste to velice dobře. No to je úžasné. Něco takového bych sám nevymyslel. Už ji slyším, jak říká, no tedy vypichu, to jsme si nedomluvili. Vavrochu, vypich je tady pan doktor, kurník. Já jak se napiju. Už ji slyším, jak říká, no tedy Vavrochu, to jsme si nedomluvili. Říkal si, že máš statek, les, rybník, cihelnu, a zatím si holá žít. To ona takhle mluví. V té hospodě mezi těma chlapama se to snese. Jo, a kouří z dlouhý špičky cigarety, to se mi na ní taky líbí, takhle. S údivem zjišťují, Vavrochu, že se vás to moc netklo, co je napsáno v nové závěti. Ta závěť je v podstatě dobrá. Jak bych to tak řekl? Ta závěť je v podstatě dobrá. Jak bych to tak řekl? Ta závěť je dobrá tak na zátop. Víte? Smuchlatý ráno do kamen, na to třísky, pak teprve to větší dřevo, potom uhly, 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 uhly! Abyste to pálili hned. Nejdřív to musíme na Helgu vyzkoušet. Jak jsme zamluvili tu naši svatbu v Českých Budějovicích, já musím ještě do dalších chalup, ale potřebuju zjistit, kolik nás bude, abych podle toho mohl objednat salonek. Ať to čtu, jak to čtu, nikde tady nevidím, proč by se ta závěť měla pálit v kamnech. Machová Vavrochová vlastní rukou, Světkové, Bárta Vypich, všechno štimuje. Co byste říkali hotelu Zvon? V prvním poschodí nad lokálem měl svadební hostinu poručík Pihrt a nemohl si to vynachválit. Co tomu říkáte, Vlastičko? Vlastičko, chtěl bych ti něco říct. Na skrta. A předem hlásím, že jsem veškerý dobytek i drůbež nakrmil. Jako děti jsme si hráli na svatbu. A ty jsi už tehdy řekla ano. Ale dětské svatby se nepočítají, přátelé. Jsme přeci dospělí lidé. Ten obřad se musí zařídit. Salonek se musí objednat dlouho dopředu.
protože v Budějovicích je denně spousta svadeb. Jo, a taky kostel. Já jsem římský katolík a vy, Vlastičko? Také římská katolička. No tak to bude v jednom kostele. Viděl... Viděl bych to tak na leden, aspoň budeme mít dost času na přípravy. Horší by bylo, kdyby nevěsta byla v jiném stavu. To bychom museli svatbu uspíšit. Nejste v jiném stavu, prosím. Čili to bude v lednu, oznámení rozešlu včas, takže všichni budete přesně vědět, kdy a kde. No, tak s pánem Bohem, já už běžím. No, tak s pánem Bohem, já už běžím. S pánem Bohem. No s pánem Bohem, už jste zdravé. Ale já odejdu. No a kdo vám brání? Běžte. Já myslím, Bavorku, že byste neměl nechat pana šikovatele odejít. Ne. Vy mě matete, doktore. A proč já to myslíte, že by tady měl zůstat? Třeba mi chcete ještě něco důležitého povědět? Aha. No, možný to je. Ale jestli je to důležitá věc a on tam chrápe, tak to já si to budu muset napřed řádně promyslet. Počkejte tady s ničím, nehýbejte, já jsem hned zpátky. On si to rozmyslí a za chvíli to máme. Za chvíli je to jako na koni. Bude to co vidu? No! Ono! Důležité věci je třeba řádně rozmyslet. Pojď, Bárto! Co ty o tom souvíš? Já si myslím, že se půjdu podívat, jestli se mu něco nestalo. Ne! Já jim tady hezky říkal. Letošní léto se opravdu vydařilo. Obilí zlátne. Až na ten sníh. Oni měli se sálněmi co dělat. Ano, ano.
těžko se bude sklízet v těch závějích. Víš co, Bárto, bude přece jenom možná lepší, když se půjdeš podívat za Vavrochem, jestli se mu něco nestalo. To jsem vám chtěl říct, čikovatel. To jsem vám chtěl říct. Nechoďte ještě. Možná, že i vás bude v té nové závěti něco zajímat. Přečtěte, doktore, komu že se ten majetek vlastně odkazuje. Své jediné dcery jménem Vlasta. Jděte k němu a přečtěte to taky. No, vyjděte k němu. Své jediné dceři jménem Vlasta. No vidíte, šikovateli, vy si tady Vlastu přece jen nakonec odvedete. O tom nepochybuji. Jenomže ne jako nevěstu, ale jako rekruta. Ale pravá očíme, mlčte! Co bych to zapíral, přátelé? Jsem kamec. Vlasta je nevlastní, urostlá. Co je na tom zlého, když takový otčím, ještě plný síly, prakticky bez ženy, co si budeme vykládat, dostane jednou takhle v noci zálusk. Pravda, zamykala se. Ale včera zapomněla. To bylo překvapení, doktore, když najednou zjistíte, že nemáte nevlastní dceru, očíme, ale nevlastního syna. Tak je to. Slyšíte, maminko, vše je prozrazeno. Darmo jste mě chránila před vojnou, darmo jste mě do dívčího oblékala. Místo vařečky šavlička, místo sukničky rajky. Vlásko, co to říkáš? Ty nejsi Machová, ty jsi Mach. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Ba právě podruh, Bárto, proto jsem tvou lásku reopětovala. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo uprdele. Co bych to neřekla, když jsem pal. Přitom jsem tě tolik chtěla. Teda chtěl. Drte hrozný, budu se muset zvykat. Tak to je konec. Tak tedy končí naše komédie. Zlo tak to je konec. Odejdu na jiný statek. Někam hodně daleko, abych zapomněl. Po druhu, Bárto, ty se směješ? Ne, ty pláčeš. Jedno oko nezůstalo suché. Ale i pro mě je to poučné. Vidíte, jak se nevyplácí, když vás k tomu pacientu zavolají a vy ho důkladně neprohlédnete celého? Od dětství léčím vlastičce na stydlé vaječníky. A to pořád tady paň máma. Poslechněte si je na zádička, pane doktore. To jsou věci, Fogeltanz. Máš mutrum, co? Proč? Mě to nevadí. Když se jednou zamilujete na první pohled, musíte si tu svou vyvolenou vzít, jak stojí a leží. No, budeme v Budějovicích, teď je to jasné. No počkejte, vy teď vykonáte svoji povinnost a odvedete tady Vlastu na vojnu. Jistě, ale do Budějovic. Budeme tam spolu. To já už nějak zařídím, aby mě ji neodvedli někam hodně daleko. Jednoho pluku budeme.
No a zatím, co se tady kláposili, napadl mě svadební dar. Luster. Přece nebudeme v parádním pokoji svítit nějakou lucerničkou. Ano, lucernou. Kou vám, paní kněžno, posvíč. Ale té líby se nevzdá. Je našeho rodu od nepaměti. Rostla staletí. Jak bych mohl dopustit, aby padla její koruna, kde ptactvo nocuje a zpívá. Jdu se podívat, jestli vám nevyhaslo v kamnech. No jo, vyhaslo. Co si budeš dělat, Babrohu? No, asi by se mělo zatopit, ne? A čím by se mělo zatopit? Novinama. Novinama by to taky šlo, ano. Ale to takhle nějaký úřední dokument. Myslíš, že by hořel? Koukám, že vyhaslo v kamnech. Kde máte tu závěť, doktore? Počkejte, Babrohu. V té závěti stačí změnit jediné slůvko a vlastně zdědíš všechno i jako muž. Jen když to paní máma vlastní rukou opraví. Vlastní rukou? Touhletou vlastní rukou? Podívejte. Myslím, že vám sklaplo, doktore Vypichu. To se ještě ukáže. Paní mámo, škrtněte dcery a napište synovi. Nepak, ani se vám nepohne. A vy na to asi špatně vidíte. Tak půjdeme blíž ke světlu. A už to škrtá a sama píše. Správně. S, tvrdé I, má krásný rukopis ještě. A teď N, ta píše. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť vy vedete ruku, podívejte se. Nikoli, paní máma sama. No, prosím, podívejte. Vidíte? Teď sama upustila násadku. Počkejte, my vám ji zase podáme, nenamáhejte se. A píšeme dál. To vám nikdo neuzná, to je jasný podfuk. Mám na to svědky. Veď, podruhu Bárto. Vy už do ničeho netahejte, já odcházím na jiný statek, někam hodně daleko. Já vám to rád dosvědčím. Při lásce na první pohled sice bohatství nehraje takovou roli, ale bohatá nevěsta je vždycky lepší než chudá. To je teda zklamání. A já jí tak miloval, to není váš text, to říká Bárta. Teda zklamání. A já ji tak miloval. A kvůli ní jsem pořád krmil jako blbec, když ji to furt tak zajímalo. No vidíte, to je pořád, jak ji miluje už od dětství. Pak se vlastně přihodí taková maličkost, ale po lásce. Tak a je to. Synovi, měkké I, aby pořád, že není čilá. A jaký má pravopis ještě. A máme to. Své jediné synovi jménem Vlasta. No, tak slohově je to trošku kostrbaté, ale nemůžeme přece na paní mámě chtít, aby z ní byla ze dne na den spisovatelka. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť ta ruka je úplně mrtvá, podívejte, to je typicky mrtvá ruka. Mrtvá ruka říkáte? Mrtvá ruka! Hlejte, mrtvá ruka, říkáte vy, tak říkám normálně mrtvá ruka. Komu mě vy říkáte mrtvá ruka? Pane doktore, uklidněte se. O, já se musím ještě vlastičku změřit. Oni to po nás ve výstrojním oddělení vyžadují. Výška. 170 cm. No, voják jako pana.
Ukažte v pase. Jenom 60 centimetrů. No to budeme muset nadělat do opastu nové dírky. Jako vosa, vlastičko, jako vosa. No a kabátek, ten opustíme hezky pod zadeček, tam. A v podpaždí to necháme volnější, ať nás to neškrtí, tak. No a teď ty kalhoty. Kalhoty by neměly plandat. Přiléhavá kalhota. V které nohavici jste zvyklá, vlastičko? Já nevím, já jsem kalhoty nikdy nenosila. Tak ho šoupneme do levé. Tak tedy končí naše komedie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní... Nemá Helga náhodou nějaký kamarády? Nějakýho advokáta třeba? Má, má, ví o ní. A mezi těmi kamarády má dokonce jednoho advokáta. A ten advokát na vás podá žalobu, doktore Vypichu, pro falšování závěti. Pane doktore, maminka s váma chce mluvit. Co pak, paní mámo? Cože? Ne! Opravdu? To je neuvěřitelné. Cože? Tenká v čeldu osena? A jste si jistá? Já si jistá. Přátelé, to, co jsem se právě dozvěděl, zcela mění situaci a rodinné vztahy. A co vám řekla, pane doktore? Nenapínejte nás. Jako mladý začínající lékař, jako mladý... Jako mladý začínající lékař jezdil jsem na tento statek častěji, než mi velela má lékařská povinnost. Tady paň máma, tedy Stázička, bývala tenkrát opravdovou krasavicí. Červen, na lukách voněla sena, mach smrděl v hospodě a my dva, no krátce řečeno, vlastičko, jsem tvůj otec. Pane doktore, tatínku. Ale mohlo mě to napadnout, že nejsi jeho dítě. Přátelé, mach vám měl tak nízkou hemživost, že mě to nad mikroskopem až rozesmálo. Tak proto maminka trvala na té irelevantní vědě. No jo, své jediné dcery a jejímu otci. Takže já dědím půl statku. No to jsou věci. No počkejte, počkejte, doktore, takhle dědit bych dovedl taky. Podívejte se. Cože, paní mámo? Ne! Tenkrát v červnu naslá mě ve chlívě a jste si jistá? Jestli jistá, je to sikr, dědím půl statku. Už jsem chtěl odejít, ale teď vidím, že tady budu muset ještě zůstat, aby se dozvěděl, který tady z pánů otců povede vlastičku k oltáři. Ano, děti, oltáři. Tak končí naše komedie. Zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní? My zvědaví invalidi vydržíme hodně, ale to je moc, to je moc. To je má krásná. A oni tak hrstěčí, ty špílu jedna špíráčka. Na to jste špílu peníze. Počkejte, mám rochu, to je tvrzení proti tvrzení. Vy tvrdíte, že jste otec.
Já tvrdím, že jsem otec. Ovšem rozhodující jsou dědičné znaky. Podruhu Barto, ty jsi nespraný pozorovatel. Upři na nás své oko a řekni, nepozoruješ u prvého či u druhého nějaký společný rys? Drahý podruhu Barto, tvůj zrak teď rozhodne, jestli budu doktorova nebo Vavrakova. Proto jsou nervy. Já nevím. Já mám jenom jedno oko a kromě toho odcházím na jiný statek. Pane doktore, ta stará paní v posteli, a totiž moje tchýně, má kromě smrti ještě něco na jazyku. Copak, paní mámo? Cože? Měla jste permanentní strach, že se to prozradí? A cože se prozradí? Prosím vás, jaké ráčkování? O čem to pro pána krále breptáte? Chuděra, už ztrácí rozum. Ale pane doktore, tatínku, maminka má pravdu. Teprve teďka mě to trklo. Vždyť my oba ráčkujeme jako vejce vejci. Opravdu? Problém to. Řekni Rumburg. Rumburg. Je to můj syn. Ostrouhal si Bavorovku. Řekni Rumburg. Srabe. Zabiju učitele Janderu. Až do čtvrtý třídy jsem krásně ráčkoval. Ale to bylo pořád tdám, tdenky, tdumpeta. A dědictví je v pdachu. Tak tedy končím. Alespoň doufám. Naše komédie zlo prohrává a dobro žije. Vám, paní, vidím se slza v oku bliští, že chodí to tak pouze na jevišti. V životě našem opáčně to bývá. Tam dobrák úpí, vrch má duše křivá. Jak ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší, dáme-li si práci. Je marné žehrat, modliti se zdrávas, vše záleží jen na vás, na nás a hlavně tedy na vás.